Okay, that's all the time I've got. I gotta get back to playing Animal Crossing. Plně dementí, vyjebaná, vypíčená hra, vole, skurvená, nedodělaná, vyjebaná hra. Jeden. Druhej. Když ještě můžu hrát Apex, já jsem tak šťastný dneska. Že ta hra sere. Nakrekle, že ten Octane měl modrý šíl. Oh my god. Mastiff, halo? Help me, help me! Yay! Now you fucked up, bitch! Life out! Ještě tady byla Almiry, já nevím. A to nebo jak jde ten standard po něm. Píči čo, na co čumíš? Fucking dog! Je dobře potru dostanu. Nějak moc lidí tady je, jako. Jak rekla, mi to musí doplatit. Já rozbouřím. Kamu? Trepěval to stál přede mnou bez pohybu.
What is he doing? He's beginning to believe. Hello? Na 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 na. Můžem letět. Letěl bych asi semka, ne? Na ten kontejnery. Dobrý. Ty vole. Vy se tam udělal ještě port, podívej se na to. Naši věc. Tak těm teda jsme nepoužiju svůj. Hello there. To dostane až tu blázu. Čau, jsem jaký se z blázu. Ok, mě to zabil, já se pozdět tebe teda. A jsem se sakl. I'm stuck, step bro. To už je to, já jsem v genu, já jsem v genu. Jo, no. No fucking way. No fucking way. Na bydle jsem si. Jdeš letě? Komuníku. What the fuck? Tak to bylo actually. Aj, drona! Hodím drona, ale ty stejně. Já vám čo. Lol, aha. Neříkej, že jsi to nevěděl, prosím. Ne, nevěděl. O můj bože, ty jsi to fakt... Oh, můj... Ne. Lifeline. Ty. A hoře. Co je to kryptáš tady? Metku. Na pěrdoli, kurva! Mě z 20 do HP, 40 do HP, debílku. Chopí. No hodnej, šikovný. Víš, jak to umíš. Hej, tak ty jsi normál kumka, velký půj, že? Normálně, ch, mrtka. To je dobrý zmrt, no. Srdčka, hele. Jenom se nechovej jak kokot. No,
pár. Málem jsem spadla z motorky. A on není tady nějaký spot náhodou, kde můžeš dostat? Tak jede, nevím no. Jebe. Dej se. On mě schodil, on mě fajčnul. Já si myslím, že to podle mě kámo proběh, prostě. Bude někde na druhé straně.